Nové hřiště na beach volejbal, multifunkční aréna, workoutové hřiště a několik hracích zón pro děti. Takto se rozrostlo sportovně rekreační vyžití v Novém Jičíně. Sportoviště jsou situována v areálu venkovního bazénu. Jako první je vyzkoušeli hráči basketbalového oddílu. Úplně úžasně, jo, dobré, super dobré. Hřiště to. No je to dobré, no, hřiště. Hodně, aspoň nemusíme se potit v hale. Vybudování nových sportovních prvků bylo součástí čtvrté etapy postupné revitalizace prostoru sportovní haly s vnitřním a venkovním koupalištěm. Ta venkovní část vyšla tuším na 7,3 milionů z DPH a myslím, že to tady hodně zná, ten areál je hodně oživený. Beach volejbal se nyní hraje na kvalitním křemičitém písku. Multifunkční hřiště má osvětlení a je vybaveno pro hru několika sportů. Basketbal, nohejbal, kopaná. Máme tam i nalajnované hřiště na tři badmintonové kurty. To znamená, že kdybychom chtěli tady uspořádat malé mistrovství Nového Jičína v badmintonu, můžeme, jo, takže jsme i na to připraveni. Sportoviště s umělým povrchem je zvlášť oploceno a je přístupné i z vedlejší ulice. Využít jej může veřejnost i v případě, kdy bude kvůli špatnému počasí venkovní bazén uzavřen a také v jarním a podzimním období. Petra Dorazilová, televize Polar, Nový Jičín.